Ahoj, přátelé značky Fordox. Dneska se podíváme na naše výcvikové baťušky. Máme dva druhy, a to velký a menší. Tento velký je přes dvě ramena. Uvnitř je voděodolná komora a další kapsičky. Tady dole je samostatná komora s voděodolnou vsadkou, kam můžete vložit třeba špinavé popruhy či boty z běhání. Krásně se tam vejdou. Zde je další kapsička vhodná na mobil či další drobnosti. Kapsa na láhev. Uvnitř jsou další kapsičky pro oddělení komodit. Baťoch má všude reflexní prvky, proto budete dobře vidět. Naší vychytávkou jsou pamlskovníky a zásobníček na sáčky na bobky. V tuto chvíli jsou takto připevněny na ramení popruhy. Pokud ale chcete, můžete je přepnout i kolem pasu, a to je jednoduchým pohybem. Druhým baťuškem je baťoch Cross, a to z toho důvodu, že má pouze jeden ramenní popruh. Lze tady velmi snadno navléknout a svléknout. Baťoch má hlavní komoru, která je velmi dobře dostupná přes tuto šikmou kapsu. Uvnitř jsou další komory, kam můžete odložit peněženku, telefon a podobně. Zde je další vnitřní kapsa. Otvor na zásobníček, na sáčky na bobky a zde piškutkovník. Pamlsky máte tedy vždy po ruce. Na baťušku ze předu i ze zadu jsou reflexní prvky. Budete tady vidět až do vzdálenosti 200 metrů.